Welcome to new video, takže ahoj, jsem tu zpět a co jsem vám chtěl dneska říct, že už mám druhý channel. Mám druhý channel samozřejmě, takže tady se koukněte, hnedka vám ukážu. Tady máme YouTube a tady vidíte to, počkejte, já vám to trvá dlouho, protože sorry. Jo, a vidíte to, tu profilovku, hej, to čo je? Jo, vy to máte možná buggy, ale já tady mám takovou, sice tady pět jo, ale jo, víte, popravdě já mám tady tu fotku Pikachu. A proč jsem si chtěl udělat druhý channel, nevím, druhý channel bude z důvodu nějakých píčovinek. Jo, hotovo prostě, takže easy win. No, takže jdem zase zpátky. Ne. Jo, takže můj kanál. Takže tady vidíte pět odběratel, tady si chci přidat pozadí. Jo, a jak to udělat? Tadyhle kliknete na takovou šipku. Prostě na takovouhle tu pastelku, tady upravit svět kanálu. Nahoře dáte vaše fotky anebo galerie, já to vybírám z galerií. Teďka si třeba chci dát tady tu fotku. A tady teďka dole v rohu máte nastavit oříznutí, tak teď teraz. A potom dáte náhle po zařízení a potom teďka dáte vybrat. Easy. A já řeknu se, kdo mě odebírá. Jej? Tady udělám kamošovi radost. A tomuto. Takže. Jo, to bylo takový menší videjko, takže zatím. Jo, tady jsem původně chtěl natáčet vlogy, ale tady to budou jakoby něco, že mám nový kanál a bude to úplně na piču. Protože koukněte se, ono to je na vejšku. Čusadi, já bych vám chtěl vlastně ukázat mé vybavení k počítači. Vím, že je tady bordel, ale jenom jsem vám chtěl říct, že mám 2 kanály. A hodně jenom budu dělat vlogy. Jo, kokot. Plnej. A to, že bych byl rád, že aby To byla ukázka, takže zatím. Čus!